Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firm. Dobrý den, vítejte na Houseboatu. Já jsem Petr Horký a dnešním hostem je bývalý premiér České republiky pan Vladimír Špidla. Žijeme v době, kdy se kdokoliv pustí do hodnocení přesedů vlád. Když se kohokoliv zeptáte, určitě bude mít jasný názor na to, jakým premiérem byl Andrej Babiš, anebo jakým premiérem je Petr Fial. Ale ruku na srdce, kolik z nás vlastně vůbec ví, co obsahuje premiérská práce, čemu je vystaven, co si může užívat a čemu může snadno podlehnout. Moc si vážím toho, že Vladimír Špidla souhlasil a vedl se mnou tento velmi otevřený rozhovor o situaci premiéra, o vlivu a ovlivňování, o sladké chuti moci i o nebezpečích iluze vlastní pravdy. A to přišla řeč i na Evropskou unii nebo na opoziční smlouvu. No, máte se na co těšit. Mým dnešním hostem na Houseboatu, byť teda v na fyzické na Houseboatu nejsme, je bývalý premiér České republiky Vladimír Špindla. Já vás zdravím. Dobrý den, pane Špindl. Dobrý den. Já první věc, Prosím, pomozte mi, poradte mi, jak vás mám oslovovat. Protože bývalí prezidenti jsou běžně oslovování pane prezidente. Ale když jsem hledal i na webu v různých prostě materiálech, jak se oslovují premiéři, tak tam ne, jsem nenašel jako recept. Říká se vám stále premiére, oslovují vás lidé, pane premiére, nebo už vám říkají pane Špidlo, nebo pane řediteli Masarykové akademie? No, já už jsem teďka členem představenstva Masarykové akademie, tak to už mi neříkají pane členy představenstva Masarykové akademie. Čistě lidi, tak jak si, které neznám prostě z veřejnosti, tak mi často říkají pane premiére, protože to si dobře tu funkci pamatují. V některých zemích je to zvykem, že vás vždycky oslovují mm -hmm. už trvaletou nejvýznamnější funkcí, kterou jste, kterou jste měl, takže třeba ve Francii mi říkají, mě premiér ministr hmm. pořád to je, to je jasný v Polsku taky. Jo, a v Polsku taky je to zvykem u nás ne, takže asi nejlepší, když mě budete oslovat, pane Špidlo, protože to je tak jo. nejběžnější. Tak u nás se taky zvykem politikům nadávat pořád. A pak s odstupem času, když už jako je to dostatečně dávno, tak se pak vytahuje, že ten, který politik třeba i něco dobrého udělal. Hmm. Nicméně, když jsem se vás stal na to oslovování, tak jste se u toho usmál. Vzpomínáte spokojeně na své roky premiérování? Samozřejmě to byla pro mě velmi významná etapa života a vzpomínám na to, tak jako, jak se to stalo. To znamená vzvědomím, že si to ještě neumím úplně všechno vyhodnotit, Celkový Co jsem udělal, jaké je saldo mezi dobrým a špatným, a tak. Ale celkem dobře vím, že jsem v každém okamžiku se snažil poměrně poctivě, poctivě zvládat ty úkoly, které přicházely s různým výsledkem. A o některých už teď s odstupem doby vím, že to byl úspěch a že se celkem o tom nedá pochybovat, a o jiných. O jiných v zásadě, v zásadě to neumím vůbec posoudit. Protože to je jeden z problémů politického rozhodování a politiky vůbec, že rozhodujete o věcech, které jsou opravdu hodně složité a hodně velké, a vy rozhodujete, dalo by se říct taky komplexně jako v prázi, a když rozhodnete, tak vyvoláte pohyb. V který ovšem může mít celou řadu naprosto nečekaných důsledků, a ty důsledky, které chcete do, do, docílit, obvykle docílíte až strašně, poznáte to, že jste je docílil, až za velmi dlouhou dobu. No. Takže, co je jedna z charakteristik činnosti premiéra, že se zabývá těmi nejkomplexnějšími věcmi, že v zásadě je tak jak to říkal francouzský politolog Raymond Aron, že demokratická politika je vláda lajků za pomoci odborníků, tak premiér na té generální úrovni je vlastně v té politické struktuře nejvě, největší, největší generalista, tak je vlastně ve všem lajk a jedna z jeho strašně podstatných eh, věd, eh, schopností nebo činností, spíš schopností, činností je, každém okamžiku dát dohromady dostatečnou odbornou podporu, anu. aby mohlo rozhodovat. Slovní spojení, chce to vládu odborníků, tím pádem by vás nevyvolává nadšení? Ne, nemůže to vyvolávat nadšení a je to svým způsobem nesprávný pohled, anu. Anu. protože přece mi nechcete říkat, že současná vláda není vláda odborníků. Já to obsíně nedokážu úplně posoudit o no, u většiny ze majté, současných ministrů. Mají ty lidi vysokoškolský vzdělání? Jo, ano. Tak jsou odborníci. Měli by být, jako no, to je, no, Znám zase spoustu vysokoškoláků, kterým bych nesvěřil ne, To jako. já vím, že jo, to, jako to vysokoškolské vzdělání se nedá, nedá, nějak vysloveně monumentalizovat. Jo, to záleží na mnoha věcech, ale v podstatě všichni lidi, kteří jsou v té vesněmovně nebo ve vládě, tak mají nějakou reálnou odbornost. Válek je přece doktor medicíny. Uh -huh. uh -huh. uh -huh. A takhle bych blažek je přece doktor práv. doktor, jo, jo, doktor jo, jo, a, a jo, jo. tak dále. A mohl bych postupovat. Jo? A tak a dál. Čili ta odbornost sama o sobě je na politickou funkci na úrovni vlády. Mimořádně nízká uhum. a mimořádně úzká, a v zásadě eh, jedna z věcí, se kterou jsem zápasil a které jsem se musel velmi pečlivě zbavit se zbavit určitých návyků odborníka. Jo. Protože já měl vysokoškolské vzdělání historické, a to má určitá pravidla a určité odborné postupy. A já jsem, a mimo jiný, Mimo jiné, ta odbornická duše vás vede k tomu, abyste to opravdu pochopil a rozebral a šel dál a dál. Ale v tom rozhodování, ve kterém se tam se ocitl jako premiér, tak neexistovala situace, abych měl dost času a mohl něco proskoumat do všech důsledků. Čili musel jsem být schopen potlačit ten půd jít jako dál a dál a spolehnout se na podklady, které mi, které mi poskytují. Jo, rozumím. Takže, protože to politické rozhodování je politické rozhodování a ve své podstatě politika je určitým typem odbornosti. Jo? Jako je to, to řemeslo té politiky, že je to ta politická činnost. Prostě. Ano, je to určité, je to určité řemeslo, jo? Uh -huh, uh -huh. protože vy přece, když jste... Minister, představme si, zase, když jsem narazil to uh, mudrválka, tak uh, představte si, že je minister zdravotnictví. Uh, má být doktor medicíny? Přímě řečeno, já sám nevím no, úplně. Měl by být dobrý byl... manažer, měl by se vyznat v lidech, měl by být schopen zjít týmy lidí, ale jestli musí být doktor medicíny, to nejsem schopen posoudit. A když doktor medicíny, tak má být Jasně. chirurg, psychiatr. psychiatr <laughs> to, to by se právě, no, to by se mohlo hodit. To, to by se mohlo hodit, to, je, to máte pravdu. Čili v zásadě vidíte, že ta odbornost je strašně úzká. Hmm. Protože v okamžiku, kdy on se stane ministrem zdravotnictví a mimochodem zdravotnictví je jeden z nejtěžších rezortů, mm. protože tam zacházíte se životem a se smrtí a s bolestí a s úzkostí, to je na jedné straně. Na druhé straně musíte obsluhovat systém a zpravovat systém, který je enormně odborný, čili máte Doktory medicíny, což je enormně odborná skupina, sestry, která je enormně odborná skupina, výrobce zdravotních prostředků, mm -hmm. dodavatele zdravotní techniky, farmaceutické organizace a tak dále. Čili každá z těch organizací dává do pohybu ohromnou intelektuální sílu, má obrovský prachy, mm -hmm. má organizační zdatnost, má své zájmy a vaším, vaší úlohou je zvládnout to tak, aby tyto proti, ty chudné zájmy byly nějakým způsobem skoordinovány a působily ve prospěch obecného dobrého, což třeba z mého hlediska je veřejný zdravotnický systém, který je schopen poskytnout každému člověku péči, která mu záleží, bez ohledu na jeho sociální status. Uhum, uhum. Takže... To, takže tím se znovu přihlašuji k tomu, že politika není něco mrzkého, je to vlastně určitý typ managementu na té nejabstraktnější, nejgenerálnější úrovni a je to řemeslo, mm -hmm. umělecký řemeslo a je třeba brát v úvahu, že lidé, kteří postupně získali nějakou významnou politickou zkušenost, jsou vlastně odborníci. A ta představa hledání nějakého, nějaké, nějaké jakoby vysokoškolské technokratické odbornosti je prostě, ta vede do prázdna. Já si myslím, že spousta z nás jako obyvatel České republiky podobně jako má velmi často zkreslenou představu o podnikatelích, kterou se redukuje na chamtivé lidi, kteří chtějí prostě hlavně vydělat a jsou bezcharakterní, cokoliv udělají, ale mají spoustu peněz, tak co by měli co říkat. Tak podobně spousta z nás si redukuje politickou práci na to, to je spousta bezcharakterních gaunerů, kteří udělají cokoliv, aby se udrželi u koryta, když bych to takhle jako vulgarizoval. A myslím si, že málo kdo z nás si dokáže pod pojmem té politické práce představit opravdu něco konkrétního. Mohli bychom se chvilku bavit o tom, jak vlastně vypadá prakticky ta práce, ta činnost člověka, který je ve funkci premiéra? No tak ta má celou řadu prvků, ale ten, ta, ta nejzákladnější jsou je několik základních oblastí. První je, že koordinujete vlády. Premiér u nás reálně nemá moc velkou moc. Ústava mu nedává velkou moc, protože vláda rozhoduje ve sboru, čili on nerozhoduje. Jsou jiné ústavní systémy, kde třeba premiér vyslechne debatu ve vládě a rozhodne. A pak, je a pak rozhodne, u nás ne, u nás se rozhoduje ve sboru a hlasuje se, takže nemá tu přímou exekutivní sílu, ale samozřejmě má významnou sílu v tom, že Organizuje jednání vlády a v podstatě na něm závisí, který bod půjde k projednání. Aha. Takže to je, to je první věc, jo, že musíte pomocí svých poradců a spolupracovníků v té ohromné agendě, kterou produkuje stát a v těch konfliktech a problémech, které přicházejí, vyhledávat ty, které je potřeba řešit. Takže, jako by, já jsem vždycky byl tak zhrnu, jestli si v tom orientu dobře. Premiér je pro mě tím pádem takový, jako šéf kuchař v kuchyni, kde spousta hrnců je blízko bodu varu. Je tam několik velmi schopných kuchařů a on musí říct: Hele, tenhle hrnec a tenhle hrnec musíme rychle sundat z potny a ty budeš dobrý na nudle, ty budeš dobrý na brambory. No. A to oni říkají: Já nechci nudle, já nechci brambory, pojďte radši na vajíčka a on musí prostě říct: Ne, teďka tohle. Ale no. furt tam ty hrnce vaří, on ví, že stejně zřejmě později no. se asi něco připálí. Ale on má tu schopnost, že on může ten hned sejmout. jo? co hledu na toho člověka, kdo, který tam je, mm. ale jinak. Naši ministři jsou, skládají přísahu v zásadě, která říká, že nemůžou přijímat přímé instrukce. Premiér mu nemůže dát přímo instrukce. A kdyby ministr přijal, tak je to trošku komplikované. On má rozhodovat na základě svého svědomí ve prospěch všeho lidu. Aha, aha. On není oprávněn se někomu podřizovat. Jo? Jedině vládě. Protože v tak jako ústav, kolektivní orgán rozhodne společně? Ano, ten rozhodne společně a pak on je povinen, jo. Ale ne, že mu premiér něco řekne, uh -huh. to on nemůže udělat. A můžu vám uh, ukázat na příkladu uh, ministra tvrdíka, ministra obrany, uh, vztah mezi premiérem a ministrem, jo. Za prvé, ministr obrany tvrdík uh, je uh, v našich. Uh, si diskuzích a politických dějinách považovám za spornou osobnost, a což je charakteristické, to, ten pojem té spornosti vlastně zastírá jeho politickou, politickou činnost a jeho politické výsledky. Ale pro mě ministr Tvrdík je člověk, který zprofesionalizoval českou armádu. Mm -hmm. A když si vezmete, co to je, přejít z konskripční armády na profesionální, z 200 tisíc na řekněme 30 tisíc, vymění všechny ty pozemky, znečištěný, znečištěný pozemky, objekty, zbraně a to všechno, a to se stalo, a máte někdo vzpomínku, že by byl nějaký velký chaos? Tak ono se vždycky v těch médiích píše o těch průšvizích převážně, anebo o tom, co tam no. protlačí konkrétní zájmové skupiny. Reálně právě o tom obsahu té politické práce já jako obyčejný občan moc nevím. Proto se vás na to právě ptám. No. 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 Čili vidíte, a takže žádný chaos nebyl a dokonce myslím, že si ani nikdo z této, v tomto sále nevzpomene na nějakou korupční aféru, která by s tím byla spojena. Většinou až později, po té, co odešel z vlády, tam jsou pak ty kontroverzní uh, témata spojená se jménem Tvrdníka no, nebo pana Tvrdníka, no, uh, letiště, aerolinky. Uh, ale, to, ale to je po, po jeho vládním no, angažma. Ale to je po vládním angažma. To by bylo složité o tom debatovat. Ale tohle je vlastně uh, okamžik, že z mého hlediska to byl velmi schopný ministr obrany, mm -hmm. protože zvládl strategickou změnu, která byla tak rozsáhlá, že se vůbec nedá k něčemu porovnat. Jo? A přesto jsem ho odvolal. Proč? Proč? No, protože on chtěl větší rozpočet, než jsem byl ochoten poskytnout. A to je ten moment, který mě zajímá, mimo spousty jiných, takže se potkají jako dvě EGA, EGO ministra obrany a EGO premiéra a... A nejst, ne, nebyli jste schopni se dohodnout, že byste si řekli normální argumenty, ale prostě víc z těch peněz tam není, víc dát nemůžu, tak se s tím musíte jak poradit, pojďme najít řešení. To, to není otázka EGA, jo. To je otázka, že on měl nějakou představu eh, politickou a organizační a byl hluboce přesvědčen, že s tím prostorem, který já mu poskytnu, to udělat nemůže. A odmítl ustoupit, prostě pádem odmítl vlastně nebo schopen naplnit své cíle. Ano. ano, takže odešel. No, ale odešel se ctí. To, je, Proto... to jsem teď chtěl říct odejít, kvůli tomu, že nemohu naplnit vize, které ano. mám, je odchod se ctí. Ano. A to, to, a to mě naopak imponovalo, jo? protože minister, který, který prostě usilovně bojuje a zápasí za svůj rezort a je v zásadě ochoten v ten okamžik, kdy se nedohodne odejít, no tak to z mého hlediska je... Uhum správná výrobní praxe politiky na této úrovni. Jo. Čili ty, jenom jsem chtěl na tomto příkladu ukázat, jak to funguje. Čili, objektivně vzato z mého hlediska, to, že zvládl tak velkou věc jako transformace armády, ukazuje, že byl mimořádně schopný ministr. Jo? A to, jak odešel, ukázalo, že byl doopravdy politik. Uhum, uhum. Jo, že, to nějaký jako hoší, který, že to není nějaký hoší, který to není hoši, který je takový ustaraný. No hlavně, abych tam zůstal. No, že? Abych, abych tam zůstal. No. Jo, jo. Myslím si, že premiér nemá šanci přečíst a zpracovat a jako obsáhnout veškerou agendu té republiky. Musí být schopen delegovat odpovědnost a musí být schopen důvěřovat lidem, které má kolem sebe že jim uvěří, že oni to teda načetli, nebo že oni mu dávají už ten výcuc, už ten macerát jako použitelný. Delegovat odpovědnost a věřit, to jsou dvě funkce, které málo lidí umí. No, to je, máte pravdu a to je uh, mimořádně obtížné, protože, jak už se vám ukazoval, kam vás může zatáhnout ten ten uh, ta, ten odbornický instinkt, tak Jste to přesně popsal. On to nemůže všechno obsáhnout, nemůže to všechno přečíst a kdyby se o to pokoušel, tak by v podstatě lhal a selhal uh -huh. by. No, protože je v té vládní agendě si dovedu představit, a teď se, se nafoukuju, on to, že asi to bude méně, ale dovedu si představit, že je tak 25% té agendy, kterou bych byl schopen přečíst, pochopit a nějakým způsobem rozhodnout a mohl bych si myslet, že docela kompetentně. Ale ve zbytku už vůbec ne, ve zbytku už vůbec ne. A když se strhnete a pošli, tak, tak jenom lžete, protože jste něco přečet, porozuměl ne. se tomu ze, ze tří čtvrtin nebo ho ze tří čtvrtin z desetiny a teďka vydáváte nějaké autoritativní, autoritativní výroky. Takže vy musíte dohlížet na správnou výrobní praxi. To je pojem, který jsem si osvojil ze zákonu o léčivech. Ne. A ten říká, že postupujete-li správnou výrobní praxí, tak je. Větší pravděpodobnost, že výrobek bude v pořádku. Není to jistota, uh -huh. ale uh, je to pravděpodobnost. Čili vy musíte dohlídnout, když vám, ty, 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 když vám to ty uh, stá, pře, poradci předkládají, tak na to je uh, různý ministři, různý premiéři mají asi různé metody, ale já jsem měl na to v podstatě takový formulář, jo, kde bylo, co se musí zhodnotit a co, co se musí napsat a tak. Uh, takže vy musíte zhodnotit, kdo to navrhuje, jaká byla expertiza k tomu a tak dále. No a pak vám to teda ten poradce předloží jako víc, co z toho je, a vy musíte odhadnout, ten má to nějaký eskalační potenciál, nemá to eskalační potenciál, je to důležitý, není to důležitý, může se to odložit a tak. Protože ta, ten svět je nekonečně velký na, na jednoho člověka. Proto ta základní selekce, kterou jako premiér musíte dělat, je, co nedělat. Uh -huh. Ne, co dělat. Uh -huh. Uh -huh. A musíte se rozhodnout. Teď se mi rozvíjí tato agenda, která má nějaký složitější, složitější dynamiku, tak to znamená, že ponechám stranou tuto agendu zcela, tuto jinou. A jsem si vědom, že z toho bude potíž. Mm -hmm. Jsem si vědom, že z toho bude potíž. Ale když porovnám uh, možnost vyřešit A za a cenu, že v B budu mít potíže, tak vyřeším A a k těm B se vrátím, až to prostě někdy, uh, někdy čas umožní a situace My se tady vlastně přesně bavíme a o leadershipu. Povídejte. Ještě, ještě jedna věc. A je samozřejmě úplně proklatý, jo, důvěřovat musíte a přitom v tom složitém světě tak nakonec nejste schopen úplně důvěřovat. Někomu možná, jo, ale vlastně, vlastně ne. Aspoň mně se to nepovedlo. Tak jak, jakým způsobem to vyřešíte? Jo, ta metoda je, že se rozhodnete, že s, s lidma budete jednat, jako byste jim důvěřoval. Aha. Jo, čili když se neukáže nějaká zlá věc, tak prostě tak, je, tak to berete, jako byste jim důvěřoval, ale pořád tam máte nějakou rezervu, že tam může, něco, něco být. Protože když se v takovéto pozici, tak samozřejmě máte nějaký vliv, ale současně jste pro stovky lidí nástroj. Který oni od nich mm -hmm. chtějí pohodnout. A čili vy si pořád musíte uvědomit, že ať k vám přistupuje kdokoliv, tak až na výjimky k vám přistupuje jako k nástroji, který má pro něj význam. Mm -hmm. Má zájem, má motiv, má... co chce s váma udělat a vás chce Ano. ano. A v tom, v té debatě je ještě důležité si uvědomit, že vy jednáte s lidma se kterými byste normálně nejednal. Že vám jsou nesympatičtí, morálně nepřijatelní a tak dále, a tak dále. Ano. Normálně byste s nimi nejednal. Někde jsem slyšel výrok, že bych se ho nedotkl ani 4 metrovou tyčí. A pak jsem někde zjistil, že etologicky 4 metry jsou lidská útěková vzdálenost. Takže ten výrok má ještě hlubší obsah. No, ale vy musíte. Mm -hmm. Abyste neměl tisíce lidí na dlažbě, mm -hmm. tak musíte jednat s někým, se kterým byste normálně nejednal. Jo? Rozumím. A co je na tomto zajímavé, že když vám přijde někdo takový v úvozovkách pevný, ale teď co je to, jsou úvozovky, prostě někdo, o kom jasně víte, že má svůj zájem a teď vám něco předkládá, tak vy musíte se povznést a koukat, protože i velký lobista, i velký šizuňk, Může v určitém momentě mít koncept, že je správný. Prospět té zemi, prospět tomu lidu. Třeba jako side efektem, ale může. Může mít správnou ideu. Jo? Uh -huh. I když v druhém plánu je, je to jeho. Čili další věc, kterou vy musíte si nacvičit, to je nepředpojatost. Jo? Uh -huh. Abyste byl uh -huh. schopen prostě se znovu a znovu ty věci posuzovat v tom kontextu, ve kterým jsou předkládány a nebrat v úvahu, že o něm víte, že, já nevím, těžce chlastá nebo něco takového. Jo. To ještě mohlo být mnohdy toto to méně problematické na tom to to etickém jo, ale profilu. Pro mě to je třeba velký problém, protože můj tápev alkoholit. No. Mm -hmm. Jo, mm -hmm. takže jak se mohlo Tak okok... to vás asi něco spínalo. Jo, jasně, okamžitě. tak to okamžitě spínalo, ale ani tak i, i takovýhle věci musíte přinepat, prostě mm -hmm. osobní antipatie, vědomí, jo. že tam je nějaká manipulace, a to musíte znovu a znovu se prostě podívat, jestli to uh, má smysl v nějakém tom kontextu, který vy máte zpravovat. Moc si vážím vaší otevřenosti a toho, jak se můžeme bavit. Je to debata o leadershipu, je to debata o tom, jak vlastně vést ten tým někam ku předu. Mně přijde zajímavé, že američtí prezidenti Bill Clinton, George W. Bush mají vyloženě své přednášky o leadershipu, kde prostě jako popisují své, své metody, jak vedli, nebo oni zpětně vysvětlují, proč se rozhodovali, jak se rozhodovali. A mě chybí u českých vrcholných představitelů podobné semináře o leadershipu, kde by prostě řekli, fajn, ta moje doba už je pryč, hodnoťte ji sami, jak umíte, ale teď já chci do toho vnést, protože jsem byl nějakým vrcholovým manažerem na nějaké vrcholové pozici v této zemi, tak teď vám chci nabídnout vlastně nebo odkrýt karty mé osobní metody mýho leadershipu. A to vnímám, že teď možná trošičku, aspoň jako pootvíráme ty dveře z hlediska vašeho osobního leadershipu. Byl Clinton v tom svém semináři Právě říká, jestli to připomněl tím, co jste sám popisoval, z hlediska toho, že někdy věci, které stejně budou mít komplikace, necháte plynout. On říkal, že prezident nikdy nemůže obsáhnout celou agendu, prezident Spojených států, a že tím pádem mnohdy je v situaci lékaře, který se dívá na zraněnou dohu a říká, vy nemusíte tolik řešit, co je to přesně za zranění, ale jestli tam bude gangrena a pacient zemře, pokud nezasáhnu, anebo jestli to sice bude bolet, ale do 14 dnů se to zahojí samo. A jestli máte ten úsudek číslo dvě, tak se tím už dál nemůžete zabývat, protože je spousta dalších věcí. No, a vy jste vlastně popsal, Clinton popsal a já vlastně taky neurčitě ne v tom výrazu, že se musíte zabývat, co nedělat. Tak ne, můj děda byl válečný chirurg. A základ medicíny katastrof je takzvaná triáž. Uh -huh. Protože vy, přijdete, a to je obdobná situace jako premiéra, vy přijdete na bojiště, na to místo té katastrofy a teď je to tak velký, že to prostě zvládnout nemůžete. A vaším povinností je jednat tak, aby to bylo co nejúčinnější. A tím pádem se dělá ta triáž, nebo to vymyslel ruský, ruský doktor Pyrogov, který byl taky šéfem červeného kříže. A ta triáž vlastně má tu metodu, kdo křičí toho hodíme stranou, protože ještě není v šoku. Ty, ty už jsou tak rozbitý, že to nemá vůbec žádný smysl. A tady mám ty lidi mezi, kde když budu intervenovat omezenými silami, tak jich nejvíc zachráním. No. Čili to je vlastně ta metoda, že ten premiér vlastně jeho základní schopnost musí mít. Pořád dělat tu triáš, pořád se podívat na to, který z těch, která z těch věcí může jít stranou, bez ohledu, že jsou potíže, že křičí, že jo. která věc uh, už je taková, že se jí nemáte zabývat. To je další důležitá, strašně důležitá věc. A tím neříkám, že mám metodu, jak to bezpečně poznat, ale musíte se snažit poznat, co je takzvaná ztracená varta. Jo. Uhum. Uhum. V okamžiku, kdy nějaký program Nebo něco je ztracený, tak už nemá smysl do toho investovat, zoufale doufat, že se vám podaří ten bankrot odvrátit, uh -huh. protože uh -huh. zápasíte další půl rok a máte o půl miliardy ztrátu větší a už se z toho nedostanete. Uh -huh. Takže uh -huh. ta, to je další věc. Včas rozeznat, co je ztracená varta, kde ten zápas prostě nemá smysl. Jo. Jak se dá pracovat? s opojnou silou moci. Já si myslím, že proti tomu nemůže být nikdo imunní. obzvlášť přirozená chlapská ješitnost. Nikdy jsem premiérem nebyl, ani vrcholným politikem, ale mnohokrát jsem viděl, jak se jakoby čezí společnost kolem těch figur s velkým vlivem. Ten obrovský respekt, obrovská vstřícnost, všechno je možné, všichni chtějí vyhovět. To přece není možné, aby s člověkem nějak nepracoval. O co je zásadní, je, Zabývat se uní a mít v ní vliv. A protože jde často o konflikt o velké věci, tak je ten konflikt velmi nelítostný. Všude se najde koukol mezi pšenicí. Neexistuje jiná podoba politické struktury, kde by váha Česka, hlasu Česka odpovídala hlasu Německa. Celý rozhovor v plném znění a bez reklam si můžete pustit na mém kanálu herohero.co lomeno Petr Horký. Na stejném místě právě dnes zveřejňuji i bonus o tom, jaký má Vladimír Špidla osobní recept na to, jak zvládnout a unést vysokou lídrovskou pozici, jak odolat penězům, jak odolat moci a jak si udržet osobní vztahy a kontakty. Díky, že jste se dívali, díky za ochotu přemýšlet a těším se na diskuzi. Váš Petr Horký. Partnerem tohoto podcastu je MC Triton, váš partner pro řízení a investování do firem.